Twilight, když jsme tě poslali do Ponyvillu, měla jsem velké naděje. Návrat do Equestrie. Když se stala princeznou přátelství, věděla jsem, že ten čas nastane. Nastal čas. Jak Equestrie nechává za sebou staré, musí také přijmout nové. Je to první předání v královské moci po více jak tisíciletí. Jak se při tom všem cítíš? Mám strach. Přišli jsme o elementy harmonie. Teď jsme na to sami. Opravdu si mám udělat seznam a připomenout všechny tvé úspěchy, že všichni tebe věříme. A je jedno, jak rozdílné jsme. Osud Equestrie teď závisí na nás. Bude to jak za starých časů. Bude to naše úplně poslední bitva. Jestli je to poslední, tak si to prostě nemohu nechat ujít. Bude to jako za starých časů. Tak jdeme zachránit Equestrii! Vše jednou končí. Přátelé, odstupte a zůstaňte připraveni. Závěrečnou kapitolou. Závisí na tom Canterlot. Dřív jsme už nepřátelům čelili. A vždy úspěšně. Bez vás všech by to nebylo možné. Ale máte zač. Říkala nás všechny! My Little Pony, závěrečná řada. Brzy uvidíte na skupině Blue Shadow první a druhou část z 9. série také s českým dabingem.